Krásné ráno ze zahrad Makady Palace, Makady Bay. Natočili jsme vám spoustu materiálů, reportáží. Je to tu nádherné, za mnou palmy. Dnes krásných 32 stupňů. Nafotili jsme něco v poušti. Vlívalo se tam nádherně vlastně moře mezi písek. Bylo to tam moc hezký. Já projdu tady zahradou paláce, jdeme na výbornou snídani. Já si tady dávám takový ten kozí ovčí sýr, pak si dávám hodně jogurt, protože on má v sobě takový ty hrudky a je to něco, jako když byl jogurt před lety u nás, takový ten pravý, jo. Ovoce, žlutý a zelený meloun, je tady velký výběr a krásně jsme si tady odpočeli. Já vám přeju krásný den. Fotil jsem se i u takového krásného banánovníku a prostě byli jsme v té poušti, bylo to nádherný. Takže z Egypta, z Makady Bay vás moc zdravím a přeju vám nádherné léto a určitě se sem přijete podívat.